je skvělující, až teda na botlane. A možná je to ale schválně, jako identifikace, hele, Rufus, jde dopředu. No a Pyok nemá moc životu, dostává Ignite a musí jít do flashe, přesto set získává First Blood. A Rufus nám... Má i toho draka. Což jako v ideálním případě by to... A Rufus flashuje. No ale je tam defenzivní účko od Petersa. Ten je stažený zpátky, ale Quickness mu dost pomáhá. Celý bullet time vyžral Denny. Jak kdyby to byla nějaká sovačina. Kvéčko od Jakeyho nebude stačit, stejně tak ani... V kontextu toho, jak CG hrají okolo top lane. No, dobře. Hele, Robocop troubí. Je tady Jakey, přichází Flash Deflow! Prokr! Stíhá použít účko, dává root, ale Rufus má ještě štít, tohle to na value pro ně teďka. A Rufus s Denem to možná ještě budou bránit, ale spíš jdou jenom dělat vizi, nemyslím si, že to Jakey stíhá, nestíhá, tak oni to opustí. Tady to fightit nemůžou, Leeline to rozbíjí a dokonce flashuje pro Denny, jo. Denny nemá svůj flash, exhaust nestíhá použít, a kterou se vydává například Tryndamere v solo queue. Vy, co sledujete třeba streamy, sledujete třeba TF Blade'a, nicméně teďka nechme raději Jakeyho, který si po klidu umře na teleport, který dá Vladimír. Vondra si vezme čtvrtý kill. Na CG rozbíjají dále subu, tentokrát se jim podařilo nachytat alespoň jednoho hráče, to je Prokr. Chycený Rufus se ale projede. No, Vondra staví našeho Sarabadon, samozřejmě chápu, že jsi myslel jenom... Jenom ten Stinger. Stinger, jasný. Nicméně Robocop znovu v problémech, Leeline lítá po mapě zprava doleva, nádherně si počkal mezi tím, co Ornn byl unstoppable, pak mu dává stun, výborný gank. A Leeline totálně přejíždí a obehrává své soupeře, nicméně teď by mohl mít Prokr další reálný problém a z tohohle už se asi nedostane, je tam i Rufus, ten stun nebyl trefený, dobrá shockwave, ale... Takže se situace v týmu ohledně komunikace hodně zlepšila, že Danny nebyl úplně pohodář a že Pyok naopak je obrovský pohodář. No, sledujeme radši akci, já to pak dopovím. A Vondro byl odpálený přes pit. Ne, odpál Rufuse a najednou přichází bullet time na maximum range, bude to ale zrušený, protože Ornn troubí, najednou přichází random, to bude stát Marksmana život, double kill pro midlanera Esuby. A jestli někdo se Esuby dělá Vondro problémy a vystrkuje růžky, je to právě on. Sleduje ale Vondra, ten přemýšlí, naflashuje na Dennyho, Denny znovu byl hladovej, byl tam, kde být neměl. Vondro v jednavé trojce, rozbíjá zpátky, Tajcov vláta, tohle je nesmrtelnost Vara, tohle je ten důvod, proč se Vladimír hraje, lítá tam mezi třema lidma, nedá se zabít. A není tam moc věcí, který by Vondro nemohl netrefit. Silní AOE tak dávají magic poškození, jenom Pyok, který bude dávat nějaké to fyzické. A to je v podstatě omezeno na to ultimátku, když si to tak vezmeme. A už se troubí. Jeden z hráčů stažený podvěž, ale to je Rufus, ten zvládne přežít. Robocop nemá ale moc životů. Dobrá, šokuj! Znovu Denny, co tam děláš, kámo? Kilovou gorilu, která by tam prostě nabouchaná v kýlku seděla na baru, tak on by šel vyzvat na 1v1, mu by to bylo úplně. Takže on je takovej ten, že on má totálně na salámu. Jinak Leeline teďka přemýšlí, že by někoho vytáhl, dává stopoče, začíná se troubit. No ale trefuje to pouze a jenom Prokra. Sice Leeline zemře, ten jeden kill tam padl, ale tohle se furt dá fightit, ne, to byl trade a zemřel i Rufus. Sleduj Vondra, ten najednou to stavuje zpátky, otáčí to, ale nemá Empower Transfusion. Dostává životy zpátky a Peters tam zvoní sám dva hráče. Až teď dobíjá zbytek. Pyok s bonusovým movement speedem, random s dobrou pozicí. No a vytahuje se drak, je tam stále Ornn, ale nemá moc životu a nemá jak troubit. Jenny má stále exhaust, random má stále flash, ale nemá účko. Engage od Peterse, ale byl spackaný. Peters se musí stát. Draka získává právě teď Vondro. Chase od CG by měl být úspěšný. Vondro flashuje, ale basic ataky Pyoka na něj dosáhnou. CG mají 12 killů. Ze situace, kdy je v zápase posledu, trefný Sonic Wave na Pyoka, ale zatím... To bych úplně... To bych úplně vedle Leeline nevěděl. Hele, Leeline přitáhne Lee Sina a Jakey umírá po kolikáté, po čtvrté, shockwave na jednoho hráče, je to ale random, tohoto zbrzdí, Vondro se bere další kill, masivní damage, shutdown bere Robocop, tohle vypadá dobře pro Esubu, najednou to čistí Denny, mlátí tam tou zbraní jak vysavače. Mají nějaký vedení a soupeř neměl tolik co získat, takže ta ztráta je jedna věž, což je úplně v klidu. Nicméně defenzivní shockwave od Prokra, Rufus bude mít co dělat, aby tohle to přežil, v zárek je ale Leeline, ten kupuje spoustu času, flashuje dopředu, Denny ale má QSS, sleduje Petersen, kupuje taky tak trochu toho času přes Quickness, moc životu nemá Jakey, flashuje Vondro z boku, Denny utíká pryč, nemá životy, Vondro už použil svůj flash, ale Face Rush mu pomůže dočasovat Robocopa, další kill padá právě teď, Jumpish, to je Ornův, Vondrův, ne Ornův, herní styl. Baron byl započat, sleduj Adama, sleduj Adama randoma grapplak, jak stojí vzadu.
to je ten jediný hráč, na kterého si musí dávat pozor. 5000 životů to má, oni tam nemají skoro žádnou vizi. Nemesir budou chtít jít do fleše, přichází bullet time. Staduje Jakeyho health bar, to nemá moc životů. Stále ještě žije, Leeline ten se snaží dostat zpátky do pitu. Jakey bude skákat, má tam trefený to kvéčko. Skáče a smajtuje to. Rufus ale nemá skoro žádný životy, Leeline pokračuje dál. Leeson se jde na trikol, ale Jenny padne k zemi. On se tam snaží za tím finishnout zápas. Přichází další teleport, portí tam i Prokr. Mezi tím, co tady útočí ten Vladimír, zprava doleva, zůstává tady Prokr. Dobrý flash, on to vzdává, nejde pro Nexus, jde pro Randoma. Špatný timer na Command Attack, ale Command Resonance vyřeší problém. Leeson skáče dopředu, mále Hexdrinker nebo Maul Vamorty, už stále žije. Prokr stále kajtuje, ještě stále drží ty miniony. A tady je zbytek skvadry CG, ty to pro finish. 30. minuta, Esuba ztrácí.